vedoucí posunu před pajrovkou. Zasmužila tvář muže ošlehaného větrem. Filmuju. Já to filmuju. Dělám takové videjka, víš? Jak píšu blog, tak to tam nějaké takové tipky, víš? Občas někdy, tak jak se mi chce. Takové to. Alebo někdy, když to není, jak se říká, když to není až moc protipředpisové, tak to třeba i prdnu, když se mi povede nějaký zajímavý záběr, tak to tam třeba na Facebook nebo tak, že tak to vyjde. Tak už tam jsou i horší případy, takže si říkám, čeho se bát. A někdo se říkal, že jsi viděl, že ty píšeš do i dnes, nebo tam jsi? Do i dnes, no. A tak já tam mám blog a předevčírem se mi povedlo, jsem sám náhodou zjistil v Kopřivnici, já jsem tam psal jakýsi článek a že je to zaujalo a že mě to hodilo jako na tu titulní stránu, víš? Ale to tam píšu i to, jako třeba někdy nějaké také ty úvahy na jako politika nebo něco, když mi něco napadne, třeba tak tam napíšu, třeba to ti říkám. Asi to ti kreslení nahoře přečtou, no, když už nic. Ale na i dnes nedávám videa, protože tam ten blog není, jsem se díval, tam se to nedá. Tam můžeš dát pouze fotku jenom jako ilustraci, ale video tam nedá, že? Víš jak, stejně si říkám, vždycky si chtěl být slabší.